Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 16, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme dopočítávat 2. A kolik je 7? 3, 4, 5, 6, 7. Domaloval jsem 5 plných koleček, takže 2 a 5. 5 rovná se 7. To bylo jenom takové připomenutí. Vy to jistě dokážete z hlavy. 5 a kolik je 9? A 4 je 9. 1 a kolik je 6? A 5 je 6. Stíháte to rychleji než já? 7 a kolik je 7? A 0. 1 a kolik je 8? A 7. Dvě a kolik je pět? A tři. To bylo takové připomenutí. Nebojte, za chvíli to budete potřebovat.